Já jsem Ržora a dnešní video je pokračení kéry za naši kéru za Paris Saint-Germain a ještě před videem vám chci říct, že mě vyzval Hawk k jednomu takový challenge FIFA Ultimate Teamu a vy se na teď to díváte ve čtvrtek. Proč nevyšla ještě ta odveta, nebo ta odveta, ta challenge, který mě Hawk jakoby za... tak jak to mám říct, prostě mě... Ať to natočím taky, takže určitě to natočím, bude to v sobotu tohoto video, určitě se máte na to těšit. Proč jsem to nevydal třeba už ve čtvrtek, jak se díváte na to teď, důvod je jediný, a to, že si s tím chci dát nějakou práci, s tím videem, to fakt mělo kvalitu, a tak. Takže já doufám, že jste to pochopili a my můžeme začít tento díl, takže nikdo asi neví ani o co jde, tak se podívejte na Hawkovo video a... tím se dozvíte. Takže ve čtvrtek bude video s Ultimate Teamu, ale dneska to taky nebude úplně obyčejný video a dneska nebudeme hrát ani jeden zápas. Je to neobvyklý, jak říkám. A někoho to možná bude mrzet, někdo bude šťastný, ale otřimujeme dneska 4 zápasy. Jak vidíte, Tuten, takže proti Feyenoordu, proti Lille, proti Saint-Étienne a proti Rennes. Proč od simulem? Důvod je jasný. My dneska se zaměříme na to, že potřebujeme sehnat nějaké posily. A to chci sehnat mladého talentovaného golmana, takže dnešní díl bude pro ty, co mají rádi schánění posil nebo schánění talentů, tak pro ty bude dnešní video. A dnešní video nebude moc pro ty, kteří mají rádi hraní ve FIFA. Já to respektuju, ale prostě tohle kariéra a to k ní patří. Je to obchodování s těma hráčima a teď prostě nastává ten čas. Takže my se na to mrkneme a co jsem to chtěl, jo, podívat se tady na hráče. Uděláme to úplně jednoduše, uděláme si globální síť přestupů a instrukce, uděláme si úplně nové instrukce a zkusíme sehnat nějakou posilu, takže přidáme tady nové instrukce. První je brankář, vlastnosti mi jsou celkem jedna, fakt si nějakého mladíka, když říkám mladýho, tak jako extrémně třeba v juniorském věku, takže 20letýho by bylo fakt skvělý a ještě to musíme upravit instrukce a vlastnosti musím bylo, aby byl nadějný, prostě, ale většinou ty golmani, který je 16 až 20, tak většinou vždycky jsou nadějný, takže jinak by nebylo efektivně. Dále se podíváme. Dále bych chtěl pořídit nějakého krajního hráče mladýho. Ježiš, to jsem nechtěl, proč mi to furt takhle? Jo, takhle. A takže to dáme krajní obránce. Jakýkoliv krajní obránce, dáme zase nadějnej. Jako hodně nadějný a zase teď už to u těch hráčů v poli to můžeme trošku zvednout. Tam bych klidně dokázal hrát nějakýho už v nějakém věku normálnější. Má 22 taky ještě dost mladý, tak to zvedneme na 23. To jsou stále ještě dost mladý hráči. Jako nechci se mi to zase zbrat na 24. To jako furt je to málo, ale já mám, podle mě tam máme mladý takovýhle 24 letý. Já tam chci fakt jako do těch 23 let. To jsou prostě mladí talentovaní hráči, kterým prostě ta kariéra začíná, v těch 23 vám ta kariéra prostě začíná, jak vidíte, Dani Alves, Munier, který ho chci prodat, který prostě, je mladý, je mu 26, má dobrý vejšku, váhu, prostě jako silovej obránce, ale prostě já tam chci někoho jako Dani Alves, malej, rychlej, prostě, a klidně ve věku třeba 27, mě to vůbec nevadí, jo. Ale hlavně ne, já nemám na to hrát vysoký krajní backy, nevím proč, nehraje se mi s tím dobře. Jak vidíte, 182 je taky celkem dost. A David Alaba na 180, to by mi vyhovovalo, no, okolo těch 180-175. Takže já chci dát, já nevím proč, mám to tak nějak zažitý, že krajní prostě backy by měly být menší. Samozřejmě stopery tím mám pořešený, jak vidíte, mám tam Laporte, Marquinhos plus, zkušeného Tiaga a mladničkýho Kimpembeho, takže obránce jsou vyřízení, zálohu máme nadmíru vyřízeno, tam prostě je fakt co dávat, ale tady ty hráče bych poposílal na osvačku. A další post, jaký bychom mohli posílat, tak je pravý křídlo, jestli se nepletu. Nebo takhle, Cavani, tam žrá Mbappé. Celkově nějakého mladého křídelníka by se šiklo ještě mít jednoho. Máme Neymara, máme tam 3, kteří můžou hrát, tu 4 vlastně s Mbappém. Jo, takže... ještě nějaký mladý křídlo, vůbec by si nezlobil, globální styl přestupu, instrukce a nějaký křídelník útočný. Křídelník, přesně tohle to potřebujeme a dáme tady se nadějný. A u křídelníka bych to chtělo nějakýho, který už byl i konkurenceschopný jako Draxlerovi, Di Mariovi, takže
tam dáme nějaký už trošku fotbal vyspělejšího, no to zase ne, zase 28. Co je fotbal vyspělejší? Tak to zvedneme na 21 a snížíme na 24. OK, to je tak nějak, jakoby je mladý a má ještě třeba dost před sebou, ale už je kvalitní, chápete to? Já nevím, jak to mám vysvětlit, prostě, že je mladý, má z toho dost před sebou, ale už teď může hrát kvalitně, tady v tom věku, většinou. Jo? Já bych vám to přirovnil třeba k Draxlerovi. Já to k němu přirovnám, je mladý, už teď může hrát velkou kvalitu a stále má třeba ještě 7 sezon kvalitních před sebou, takže takovýhle ty práče bychom ještě potřebovali, no. A jdeme dál, posunu se teda dál, jinak prostě, asi jste se říkali, proč, ale Draxler taky je křídelník, ale to chci rád na SOZku a dále se podíváme, koho bychom mohli odeslat na přestup. Protože máme tam těch starších hráčů moc, no jako starších hráčů. Jako třeba ten Jury, to je starý hráč, který je nepotřebný. Samozřejmě starý hráč je Daniel Veš, jenomže to je hráč, který je potřebný. Tak, okrem na to, co tady je něco, co by stálo za řeč, a je to tenhle ten golman. Takže povýšit do seniorského týmu. Takže bychom vytáhli talentovaného golmana z naší akademie. A nebo koupili nějakýho. Otázka, teď si možná říkáte, ty když si kup někoho, ale zase jako minimální potenciál 86, ten fakt poroste, jako a teď otázka, jestli už chvíli ještě nechat v juniorce. Já ho nechám ještě chvíli v juniorce, uvidíme, jak to půjde dál. A jo, tady ten taky nevypadá nějak zle, ale záložníku pak máme ranec a křídelník, ten vypadá taky dobře, ale v 16 se prostě nemůže prosadit, jo, to je prostě malá šance. Tak další scouti, tak to omrknem. Francie nic, škoda, jak to vypadá v Čechách, tady už by mohlo dnes najít přece jenom nějaký talent. Celkem dost velká bída, uvidíme, jak to bude na Slovensku. No, tak tady je to poměrně možná ještě i horší. Tak teď nám to úplně nevyšlo ty scouti, ale tak to se občas stane. A já věřím, že určitě vychovám jednoho Čecha, jednoho Slováka. To bych i jako fakt jako se vsadil, že fakt najdeme nějaký aspoň jedno nebo dva český talenty. Upřímně co, jako teď to řeknu na rovinu, přemýšlel jsem o Jakubu Janktovi, prostě ten hráč je dobrý, je mladý, je talentovaný, je to jeden z nejčích momentálně českých talentů a hodně se o něm píše, že by měl jít někam nějaký do Neapola, do Juventusu, někam do Anglie, takže to stejně třeba to na barák, jo, ale já, mně se jakoby stylově líbí strašně Jakub Janktovi v realitě a neříkám nic, ale rád bych ho uvítal, jenomže on je tady, on může hrát i křídlo, no jako v realitě hraje i občas i křídlo. Ale on tady bude podle mě napsaný jako střední záložník, určitě. A Kuba Jank to určitě typ hráče, který by dokázal v klidu odehrát francouzskou ligu už klidně v základu. Sledovat hráče. Já bych ho klidně zkoušel hrát na ten kraj, ale je to asi blbost, je to blbost, nebo já mám prostě za to, že může hrát kraj, jako já nevím proč, já mám tak zažitý, jo, já fakt nevím proč. Tak jo, Feyenoord nás bude dneska čekat. Já říkám, dneska to bude bez zápasu, já doufám, že nám to dneska nebude vadit, ale prostě to k tomu patří. A aby jsme fakt jako žbu přestup, aby jsme fakt už jenom kupovali. Návrh Pastore, hele, Pastore by byl jeden z hráčů, který by nás mohl opustit. Je sice dobrý, dá se říct, není ještě starý. Ale prostě mě se tady ten hráč nelíbí. Třeba ten Arfa, s tím klidně počítám ještě na pár sezon, ještě k tomu dva roky starší, ale takový hráč prostě se mi hodí, který vydrží na střídačce, jo. Tak necháme tam Kunuho. Tady hodíme Davida. Jak to vypadá tady? Necháme Cavaniho a za chvíli Mbappé budou mít víc jak už Cavani, tak to je celkem ranál. Ale zase Cavani je dobrý v té simulaci, on fakt v té simulaci dává goly a je na něj spolech, no. Tak uvidíme. Tak jo, simulát zápas, uvidíme, co nás bude čekat po tom zápase, jestli teda vyhrám nebo ne. Samozřejmě Cavani, Neymar, Di Maria, to je obrovská síla v útoku. Ale je dobrý, že tam máme jako konkurenci, protože Mbappé mu se 100% nedaří, takže fakt dobrý, že tam máme takhle nějaký hráče. A jak to vypadá 2-1? Cavani právě, jak to říkám, prostě Cavani má 86, Mbappé ho prostě jakoby hodnocením dohání, jenomže on prostě v té simulaci dává pravidelně góly, jo. A on je fakt dobrý na tady to a to se ho chci udržet. Hodně lidí mi přijalo, ať ho prodám.
Pár lidí mi psalo, ať si ho nechám, ale většinou ho prodám, ale prostě já jsem s tím spokojený s Cavanim, já nemám důvod to prodat. A jeden důvod toho, že vůbec to simulujeme, je ten, že prostě máme v lize dost dobrý náskok a nemám strach tady takhle přemýšlet trošku o těch přestupech a pracovat s tím týmem do budoucna. Já si myslím, že to i vezmete a pochopíte to. Takže takhle. Tak teďkon. Tak Amerika. Amerika úplně není ten stát, který by tě trénal. Kdyby přišel Island, tak bych nad tím fakt jako začínal hodně přemýšlet. Island je zajímavý. Je zajímavý stát. Necháme si to vlastně stejnou, nebo trošku to protočíme. Kipem má teď formu, tak ho vyměníme. Dáme tam akorát vedle něj Laporteho. Dani Alves. Vrátíme Trapa do brány. Podíváme se, jak na tom Trap. On je jako taky dobrý, jako tady úplně, asi bych spíš povolal toho mladíka našeho, třetího golmana. Uvidíme. Tak, já půjdu potom, tady po tom zápase půjdeme sobě na hráče, který by se mohli prodat. Já se ještě pak dva zápasy nechám do dalšího videa, ať ještě máme nějaký čas na rozmyšlenou, ať to teďko nedokončím a hned ať jsou přestupy, to je blbost. Třeba mi něco napíšete i vy, co bych měl zlepšit, nebo koho koupit. Nechám mládeže, OK. Neplníme cíle, já chápu, já to asi udělám, já už ho povolám. Já mu dám tu šanci. Podíváme se tady potom na ty hráče, jo, našel nám tady fakt randál hráčů. A já potřebuji do kanceláře. Juniorská akademie, jak to tady vypadá? Jo, tohle ten golman, povýší do seniorského týmu. Smlouva přijata, jasný. Tak, ty hnedka bys mohl dostat ty potom někdy prostor. Podíváme se na jeho staty, jestli tam něčím vyčníme třeba. Jako 17 let 60 není špatný. Brankář, má tady něco, co čím vyčníval. Je na konci, na to je ty jeho staty. No, je to jako nic moc, no. Ale slabší triky má 2 a slabší noha taky 2. To si myslím, že triky zrovna 2 nikdo nemá. Triky 2 snad nemá ani Manuel Neuer, který má snad jakoby golman momentálně nejlepší nohy. A tak to tady dostal ten frajer, tak to je hustý, to je celkem dobrý. Víte co, hned ho povýšíme, z juniorky ho pošleme na střídačku. Třeba mu to něco zvedne, nebo aspoň sebevědomí trošičku. Tak, ale už bych se měl taky nechat hrát Mbappého určitě. Kylian Mbappé. Tak, takhle z toho vezmeme, stopeři tam nějaký jsou, OK. Mota může jít pryč, tady hodíme tady toho mladíka. Kolik mu je? 19, 18, no tady taky je prostě, tady dávat prostor těm mladým taky. Se vyplácí. Tak jo, zaraz proti Lille si odsimulujeme opět, doufejme, že se nám podaří vyhrát. Trap brání po nějaký době, tak doufejme, že udrží čistý konto, nejlíp. Tak jo, zápas Lille. Bude to určitě těžší zápas než normálně, jako Lille patří těm lepším. David Alaba skoruje 2-0, Draxi dával gola, tak parádka. No jako, daří se nám. Tak jako paráda. Tady hodíme tréninky, teď tam hodíme toho mladého golmana. No, ten by fakt potřeboval trošku vyrůst a nahážeme mu tam tréninky. To je všechny golmanský, který jsou možný. Tak a to je asi všechno. Ne, Trapu úplně nechci, Trapa. Tady toho Gatil. Základní penalty, volné kopy, to ne, ale jako penalty. Že by třeba byl takový golman, který by se zapsal do historie tím, že umí výborně kopat penalty, to by třeba bylo zajímavý. Chvát si takovýho golmana, takovýho zajímavějšího. Tady to je asi úplně golmanovi k ničemu, jako tomu tam dát nebudu, to jako hodíme radši někoho jinýho. Christoph Nkunu, to skládám celkem jakoby dobrou budoucnost. Tomu dáme ale zlatý tréninky. Lehká, těžká, tak jim tady to trefe. Trefání kyblíků, technika určitě bude potřeba. A teď nějakého třeba něco silovýho. Výdrž při bránění, to je přesně ono. Tak jo. Simulat vše. Uvidíme, jak dopadne Christoph Kunu a Gauthier. Cčko, Ačko a Kunu F a Cčko. Tak to není moc dobrý, protože Kunu už hraje jakoby za Ačko deal.
nebo jako není tam samozřejmě jako hořátý nebo takhle, zoší, ale hraje tam díl. A jestli jsem byl to, tak nás čekají v posledním zápasy. Osmý fele proti Saint-Étienne, tak to bych chtěl urvat. Porazit Saint-Étienne. Hele, mám takový pocit, že bychom tam mohli zase vrátit Areolu. Kimpembe, tady dáme Marquinhose, Alaba, Alves, Christophe Kunu. Dáme tam Rabiota, Cavani, Neymar, Mbappé paliko nahrod a tady hodíme Di Mario. OK. Jo, on napadne tenhle ten zápas proti Saint-Étienne. Dneska to bylo takový kratší video, ale tak doufám, že vás to bavilo tady z toho směru. My se samozřejmě podíváme po tady tom zápase, co nám to vyskoutovalo, jaký hráče. A golmana teda už jakoby máme, teď bude otázka sehnat nějakýho, tak 2-1, Neymi a Draxi, tak ten Draxa fakt má obrovskou formu, to taky cením, toho Draxlera, ten je taky dobrý. Podíváme se teda na ten kraj, co nám to našlo, jestli tam byl nějaký malý talent, teď tady aktualizuje fakta a bude, tak doufám, že se to neseklo, jo dobrý, tak to je to trošku načítal deal, to se dá. Pokud má to, tak já jsem se tady za golmana, když už jsme u toho, tak samozřejmě Gianluigi Donnarumma, to je jasný. Donnarumma ten ale půjde za velkou raketu, ale pozor, jsme ale přišli 7 měsíců, bychom se dali zadarmo, to bych se vůbec nezlobil. Takhle, najdění talent. Je tady ještě nějaký ráž, který by vypršela brzo to, smlouva, bych se třeba podepsal Donnarummu jako zadarmo, neříkám vůbec nic. Tak, to je Donnarumma. Jak to vypadá tady? Krajní beci, tohle jste nic. Nechám ho tady, nic moc. Krávo, tady ten má zrychlení, Rico Henry. To jsme měli, myslím, že i za Atletico, co? Tady to fréra. Holgate. Není špatný. Zkusím ho sledovat, jestli se tam přišel nedávno, ale tak nevadí. Tady ten má pačesy, ale ten vůbec nemá špatný staty. Omrkneme ho. Děláme stezku ke konci, co tady je, hele. Frajer z AS Monaka, tam vždycky bude něco dobrýho, jako oni ty hráči celkově tady těla těžký takový hranou, co bude, jestli bude dobrý nebo ne. Další Francouz, určitě okouknem. Benjamin Mendy, to by byl hráč, který bych klidně vzal. Má taky dobrý progres, by měl mít údajně. To je nic moc. A ty? Takový vyrovnaný staty, ale určitě to není na Paris Saint-Germain. Tenhle se mě celkem zajímá, tady ten Ital, levej bejček. Po zahájení přestupového období odejde do klubu HC, Berta jo. A proč jsem řekl HC, sakra. OK. Co ty? Jo, tak to je celkem bad. No, to by bylo, a jak to vypadá s těma útočnícky laděnýma. Adam, to byl hráč, který byl fakt skvělej ve futku, tohle určitě vyskautujem. Greje. Anthony, to by byl úplně jako skvělý, ale hodíme si ho tam. To by bylo fakt jako randál. Lemar přišel nedávno, tak jdu tady toho. Marco Piazza, Andrea Conti, ten taky přišel nedávno, jestli jsem tu. Piazza by nemusel být špatný, jako je ten super sub, ten by byl fakt jako dobrý. Musonda, Jean. To nic nedáme. Celkem bad. Bamba. OK, vyprší smlouva za pan. A Leori Zané. Ten nepůjde. To bychom fakt musel přeplácet si ty, oni mají se někdo z peněz, ale myslím si, že on nepůjde. Jo, to je nestování, ale OK. Všechno to vyskoutujem. Co se nám nějak zalíbili, to nic to je OK. A teď se ještě koukneme na hráče, to bychom taky mohli vyskautovat, to psali nějaký lidi, že třeba když půjdou jenom za plat, to by bylo taky dobrý, takže to tady přijádáme instrukce, jak nám mohli dát skauti. A tady smlouva. Jeden rok, jestli se nebylo to takhle, by to mělo být. A OK. Takže tak. Se posledně teda dál proti Rennes, ten zápas odsumilem a dneska to ukončím a doufám, že se vám to aspoň trošku líbilo. Vím, že tady dneska nebylo ani jakoby co dělat, ale prostě to tomu patří a kdybych to měl dělat potom v těch přestupech, tak je toho strašně moc. A teď jsme tak nějak vyskautovali ty hráči, který bychom potřebovali a teď už stačí už jenom vybírat a
A je to tak. Hele, Kuba Jank to, tak podíváme se, jak vypadá tento hráč. 76. Já ho tam hodím, můžete mi napsat, co si o tom myslíte. A zápas proti Rennes, teda prostě Jank otoč, protočíme. Dani Alves. Muni je dostane prostor. Silva, Kimpembe, David Alaba, OK. Mbappé na kraj, hodíme místo Di Marie Cavaniho. OK. A jdeme na to. Simulovat zápas. Tak poslední zápas proti Rennes, dneska simulaci, vypadá to dobře. Dneska si mám výsledkama, teď vidíme, co proti Rennes, jak to dopadne. Výhra úzká 1-0 a opět Cavani, takže říkám, tenhle ten hráč je fakt bombový do těch simulací. Dává góly a i ve hře je dost dobrý, musím uznat, že jeho Cavani je fakt skvělej. Toho bych hráče si určitě podržíme, jak vidíte, máme skoro už vyhranou ligu, je to jak Plzeň v naší lize domácí, hetlize, jestli to tak je. Takže paráda a já věřím v to, že už se nám podaří vyhrát všechno, co byl náš cíl a pak uvidíme, jak to bude všechno dál. Tak jo, já se vám pro dnešek rozloučím, děkuji, že jste se koukali až sem, určitě můžete hodit lajkos, po případě pokud jste nový udělali hodit odběr, jestli se vám to líbilo nějak a něco byste mi chtěli poradit, napište určitě komentář, nějaký ty přestupy, byl bych moc rád, mějte se a zdár!